že posledních pár dní upadám do depresí. Buď ležím na zemi, šťourám se v nose, fuj! Nebo tančím Cupid Dance. Začínám si totiž všímat, že se na mě lidi divně dívají. Fuj! A já netuším, čím to může být. Snad mě všichni nepřestali mít rádi. Dokonce i moje vlastní máma. Si fuj, ble! Ach jo, ale nemám čas nad tím přemýšlet. Jedu totiž na Starfest a tam je spoustu lidí, co mě rádi mají. Třeba Creep, čau kámo. Ben. Možná má špatnou náladu. Hledal jsem dál, tak teď zkusím pozdravit Atyho. Čau Aty. Ok, já radši jdu. To není možný, už jsem to nedával. A poslední kapka bylo to, když jsem přišel na pódium a najednou na mě všichni začali pořvávat. Byl jsem naštvaný, hned jsem odjel domů. Tam jsem si lehl a najednou jsem si vzpomněl, že jsem si týden nemyl a totálně smrdím. Dej odběr a okoupu se. Cus. Takže nedávno Apple představil svoji virtuální realitu. Vypadá úžasně, smůla je ale to, že ji chcou vydat až příští rok. A to si mi fakt nechce čekat. Takže jsem si od záhadného překupníka koupil ukradené plány na svou vlastní virtuální realitu. Yes, to bude super. No, tak co teď potřebuji? Sluneční brýle, izolepy a nejvýkonnější procesor na světě. Ten jsem si ale musel vypůjčit. Pak ho vrátím. Fakt jo. No a začal jsem konstruovat. Po nějaké době mám hotovo. Wow. Tak si jedu vyzkoušet, ale hned, jak jsem si je nasadil na oči, se něco stalo. Já se nemohl ovládat. Moje tělo si dělalo, co chtělo. Já to nemůžu ovládat. Dokonce mě to zatáhlo na fakt strašidelné místo. A tam mě to konečně pustilo. Čau, zlato. Ahoj. No, teď bys měl asi utíkat, ne? No jo, vlastně. Neboj si, chladečku. Už nevěřím na technologie. Dej odběr a možná uteču. Tak cest. Takže poslední dobou se mi daří skvěle a užívám si každou chvilku mého života. Až do té doby, než si přečtu moje komentáře na YouTube. Vypadáš jak princezna. Je mi 12, jsem holka a vypadám jako větší chlap. Právě jsem se pokákal. To poslední přeskočíme. Hned jsem si ale říkal, co mají sakra lidi za problém, že by jsem opravdu vypadal špatně. Já nevím. Od té doby nad tím přemýšlím při každé příležitosti. Tak dobře, jdu se změnit. A šel jsem si udělat tetování. Jau. A teď vypadám takhle. Trochu jsem to přehnal. Už nikdy nebudu poslouchat hejtry. Dej odběr, ať moje máma nezjistí, že mám tetování. Tak cest. Takže jsem doma a potím se tak strašně moc, že ze mě kapou kusy staré šunky. Jsou dobrý, ale už mě to nebaví. Nechci celé léto jen sedět doma a dělat pokusy na lidech. Takže se vydám na svou vysněnou dovolenou. Jo! Nejdřív se ale musím zbalit. Potřebuji boty, svoje oblíbené tričko a svačinku na potom. Jsem připravený. Teď ještě vybrat místo, kde pojedu. Chorvatsko? Ne. Antarktida? Moc teplo. Už to mám. Půjdu přímo za nosem. Po 2 dnech, 4 hodinách a 36 sekundách jsem dorazil tady. A je tu moc pěkně. Večer tu mám ale divné kamarády. Každopádně po skvělém víkendu jsem se vracel domů a zjistil jsem, že mi vyhořel dům. Asi jsem nechal zaplý sporák. Dej odběr a koupím si nový. Sus. Takže poslední dobou jsem já a moje přítelkyně v ohrožení. Musíme barikádovat okna, zajišťovat zásoby a pořídit si funkční zbraně. Všude kolem nás se totiž rozšiřuje nová nemoc s názvem Barbie. Všem narůstají šaty, chovají se divně a jsou růžový. Už je to několik dní a začínáme šílet. Nějak divně se zdravíme. Hi Barbie. Hi Ken. Sakra. Děláme všechno proto, aby z nás nebyl jeden z nich. Bohužel to ale nepomáhá. Ne. Neodcházej. Zatím páčko, Kene. Ne. Už nic jiného nezbývá. Podlehnu tomu. No a teď ovládnem celou zem. Dej odběr. Sus. Takže v mém životě jsem často odpovídal slovem ne. Snad úplně na všechno. Chcete se vyléčit z demence? Ne. Neměl jsem s tím žádný problém. Jednou na toaletě jsem si ale uvědomil pravdu. Když budu říkat pořád ne, přijdu o spoustu zážitků. Ale tomu bude nedobro konec. Teda až se utřu. Dnes totiž na všechno budu říkat ano. Začínalo to docela pozitivně. Pusu. Ano. Dostal jsem svoji první pusu. Wow. Pak jsem dostal pozvánku. Ano. Na akci, kde bylo spoustu celebrit. Wow. No a jednou jsem se jen tak procházel lesem a narazil jsem na moc milého člověka. Nazdar. Čau. A ten mi nabídl bonbon. Tak jsem řekl ano. Tak užívej. Všechno bylo krásný, než jsem bombonek snědl. Wow, to jsou ufouni. Od té doby jsem se cítil divně. Někdo mě pronásleduje. Dej odběr, ať už nevidím ufouny.
Jesus. Takže nedávno jsem se procházel s kámošem, když tu najednou se tu objevila divná věštkyně. Čau hoši. To je divná. Když jsme si ji pořádně prohlídli, tak jsme se zeptali: "Ty věštíš nám budoucnost?" A ona na to: "Tak ok." Poté nás posadila, vytáhla karty a kámošovi řekla: "Ty budeš v klidu, brácho." Ale já byl na tom hůř. Za 2 dny umřeš. Cože? Sorry, za 24 hodin. Zkusil jsem použít tuhle kartu, ale nefungovalo to. Byl jsem zlomený, neviděl jsem, co dál. Ale najednou mě napadlo, že si poslední hodiny života užiju naplno. Tak jsem dělal nejrůznější věci. Jezdil jsem na motorce, koukal jsem na nebe, hele, tak. Lozil jako horolezec, cestoval po světě a taky jsem si našel novou mňamku. Mídlo. Potom všem už zbývaly poslední sekundy do konce. 3, 2, 1, nic se nestalo. Sorry, měl to být ten druhej. Aha. Dej odběr a já zdrhám. Tak cis. Takže nedávno začala škola. Fuj. A já už stihl dostat špatné známky. Když jsme psali písemku ze zemáku, napsal jsem údajně špatné hlavní město České republiky. Vždyť to bylo správně. Pak jsem dokonce dostal i poznámku. Prý si nemůžu vzít svoji babičku do školy. Sakra, nic mi nejde. Pak nám ale učitelka zadala soutěž o speciální výhru. Jediné pravidlo bylo, že musím dostat aspoň 1 jedničku. Tak jsem začal plánovat. U první písemky jsem zkusil kamaráda na telefonu. Hej kámo, odpověď na jedničku. Kámo, honí mě dinosauři. To nevyšlo. Na hodině vaření jsem zkusil recept z dost divné stránky. Prej to každého položí na kolena. Tady. Tak za tohle jednička nebude. Nakonec mi nezbývalo nic jiného. Musím použít svoji hlavu. Tak jo. Wow, to vyšlo. Jednička. A speciální výhra je moje. A to je můj nový Back to School merch, který koupíš na netopir.store. Tak cus. Takže jednou jsem si jen tak seděl na lavičce a pozoroval jsem, jak se rozmnožují želvy. To je frér. Když tu najednou začalo strašně foukat a já jsem ondlel. Po nějaké chvíli jsem ale otevřel oči a byl jsem na střeše mýho auta. Bez bot a v ruce jsem měl vajíčko. Měl jsem hned několik otázek. Tak třeba, kde mám triko? Byl to divný zážitek. A o to divnější bylo to vejce. Nemohl jsem z něho spustit oči. Pořád jsem ho sebou všude bral, dával na něho pozor, kutálel se s ním, skákal s ním z okna a dokonce jsem ho pojmenoval. Pozdravte Cecila. Za nějakou dobu jsem na něm udělal vědecký pokus. Tada! Konečně má oči. Cecil mi přišel do života a já konečně nebyl sám. Ovšem, než přišel ten soudný den, kdy jsme se začali hádat a já při hádce omylem spadl a Cecil už nebyl. Ne! Dej odběr a Cecil obživne. Takže za chvíli je tady Halloween a dušičky. A to znamená strašná atmosféra a horory. No, u mě v pokoji to zatím vypadá takto. No co je? To musím nezměnit. Tak jsem šel do sklepa hledat nějakou výzdobu. Když tu najednou jsem našel tenhle starý pytel, ve kterém byly svíčky a kniha s názvem Jak vyvolat démona. To bude určitě dětská pohádka. Tak jsem to vzal a šel zdobit. Řídil jsem se podle knihy a vytvořil tohle. Wow, to vypadá úžasně. Yeah! Pak jsem si sedl do středu a přečetl 2 slova. Já jsem idiot. Tak teda 3. Od toho večera se cítím skvěle. Mám plno energie, nikdy nespím, nemusím jíst, chodit na velkou a dokonce mám i nový koníček, když se tmí chodím po venku a snažím se pomáhat lidem. Sakra, to je tma. Baf, chceš pomoct? Už zase, stejně vždycky doběhnu a pomůžu jim. Ne. Tady se ti bude dobře spát. To je prostě skvělý. I můj kamarád souhlasí. Dej odběr, ať už jsou Vánoce. Tak cis.